Ahoj, já jsem Kaja Birdy a vítám vás u nového videa. V létě 1917 vyfotili dvě dívky, Elsie Whiteová a Frances Griffithsová, fotografie Veal. Řadu let věřila celá Velká Británie, že fotografie jsou pravé. Mýtus podporovala i řada slavných osobností, mezi nimi Sir Arthur Conan Doyle. Jak to bylo doopravdy? To si povíme v dnešním videu. Než začneme, nezapomeňte dát like, odběr a plácnout si po zvonečku, aby vám neuteklo žádné další video. A pokud byste mě chtěli ještě více podpořit, můžete mě třeba pozvat na kafe. Odkaz si naskenujte a nebo ho najdete dole pod videem. Taky se můžete stát členem mého kanálu. Díky moc za podporu a můžeme jít na to. Cottingley je malé předměstí anglického města Bradford, které leží v hrabství West Yorkshire a je známé svou bohatou historií a zachovalou viktoriánskou architekturou. Místo však nejvíce proslavily známé fotografie zdejších Veal. Jejich příběh do Cottingley stále přitahuje nové návštěvníky. Za jedním z největších podvodů 20. století stojí nevinný žert dvou sestřenic, které zde společně trávili léto roku 1917. V polovině roku 1917 Francis a její matka přijeli do Anglie z Jižní Afriky, protože Francisin otec musel narukovat. Probíhala zrovna první světová válka. 16-letá Elsie Wright a 9-letá Frances Griffiths si rádi chodívali hrát na zahradu za domem, kde protékal i menší potok. Odtud se mladší Frances vracela pravidelně zmačená a matce tvrdila, že za její mokré šaty mohou víly, které u potoka žijí. Nikdo z rodiny jí samozřejmě nevěřil, ale dívčino tvrzení podpořila i Elsie a požádala svého otce, amatérského fotografa, aby jim zapůjčil svůj fotoaparát, protože oni hodlají existenci místních skřítků a vil dokázat pořízením jejich snímku. Elsie měla totiž bohaté zkušenosti s fotografováním, jelikož vypomáhala ve zdejším fotografickém studiu. Elsiein otec Arthur byl nadšený amatérský fotograf se svou vlastní zařízenou temnou komorou. Snímek z fotografické desky, který vyvolal, zobrazoval Francis za křovím v popředí, na kterém byly čtyři víly, které vypadaly, že tančí. Fotografická deska byla jeden z nosičů před objevením fotografického filmu. Na desku byla nanesena světlocitlivá emulze stříbrných solí. Materiálem byla nejprve cínová nebo měděná deska, později to byly především desky skleněné. Otec znal umělecké schopnosti své dcery a figurky odmítal jako výstřižky z kartonu. O dva měsíce později si dívky půjčili fotoaparát znovu a tentokrát se vrátili s fotografií Elsie, která sedí na trávníku s rukou nataženou ke skřítkovi vysokému asi 30 cm. Arthur Wright, rozčílený, jak věřil dívčím žertem, byl přesvědčený, že dívky s fotoaparátem nějakým způsobem manipulovali a odmítali jim půjčit fotoaparát znovu. Jeho manželka Polly však věřila, že fotografie jsou autentické. Přesvědčila jej účast na přednášce o vílách, kterou viděla v roce 1919. Změnila pak tedy názor a kopie snímků zapůjčila k výstavě. Tu na své výroční konferenci pořádala společnost, která organizovala zmiňovanou přednášku. Fotografii si všiml i prezident společnosti a díky němu se dostali až ke známému spisovateli Siru Arthuru Conanu Doylovi, který byl proslulý svým dlouholetým zájmem o nadpřirozeno. Nebýt autora postavy Sherlocka Holmesa, příběh o dívkách z Cottingley by nejspíš zůstal pouhým rodinným žertem. Z dopisu Frances Griffithsové přítelkyní do Jihoafrické republiky. Ve škole se učím francouzštinu, geometrii, vaření a algebru. Táta se vrátil z Francie domů několik týdnů poté, co tam strávil 10 měsíců. My všichni si myslíme, že válka skončí za pár dní. Posílám dvě fotky, obě se mnou. Na jedné jsem v plavkách u nás na dvorku, zatímco na druhé jsem s několika vílami. Tu pořídila Elsie. Ke konci roku 1918 poslala Francis dopis Johaně Parviové, své kamarádce v Kapském městě v Jihoafrické republice, kde Francis po většinu svého života žila, a přiložila k němu snímek, na kterém byla obklopena vílami. Na zadní stranu snímku připsala: je to legrační, nikdy jsem je v Africe neviděla. Musí pro ně být příliš horká. Fotografie tedy byly zveřejněny v polovině roku 1919, poté co se Elsiena matka zúčastnila setkání teozofické společnosti v Bradfordu.
Přednáška toho večera byla na téma o životě víl. Na konci přednášky ukázala Polly Wrightová přednášejícímu dvě fotografie víl pořízené její dcerou a neteří. Snímky byly nakonec promítnuty během výroční konference společnosti v Harrogate, která se konala o pár měsíců později. Tam upoutali pozornost vedoucího člena společnosti Edwarda Gardnera. Jedna z centrálních myšlenek teozofie je, že lidstvo prodělává evoluci a směřuje ke stále větší dokonalosti. Gardner si uvědomoval potenciální velký význam fotografií pro toto hnutí. Skutečnost, že dvě mladé dívky nejenže byly schopné vidět víly, ale byly vlastně poprvé schopné je zmaterializovat v takové hustotě, která stačila na to, aby mohly být obrázky zaznamenány na fotografické desce, což znamenalo, že probíhá další cyklus evoluce. Gardner poslal výtisky společně s originálními skleněnými deskami negativů Haroldu Snellingovi, odborníku na fotografii. Snellingův názor zněl, tyto dva negativy jsou naprosto pravé, nejedná se o sfalšované fotografie. Není tu žádná stopa, jakékoliv práce ve studiu, s kartonovými nebo papírovými modely. Nešel tak daleko, že by řekl, že fotografie ukazují víly. Pouze prohlásil, že to jsou přímé modely. Gardner po objasnění Snellingem vytvořil negativy nové, vhodnější pro tisk a používal je jako ilustrace při přednáškách po celém Spojeném království. Snelling dodával fotografie k prodeji na Gardnerových přednáškách. Spisovatel a renomovaný spiritualista Sir Arthur Conan Doyle se o fotografiích dozvěděl od editora spiritualistické publikace Light. Časopis The Strand Magazine ho pověřil napsat článek o vílách pro vánoční vydání a fotografie víl musely podle slov vydavatele a historika Magnuse Magnusona vypadat jako dary z nebes. Conan Doyle v červnu 1920 kontaktoval Gardnera, aby se dozvěděl něco více o fotografiích a napsal Elsie a jejímu otci dopis, v němž od něho žádal o svolení použít fotografie ve svém článku. Na Artura Wrighta očividně učinilo dojem, že je do věci zapojen Conan Doyle a povolení ke zveřejnění mu dal. Odmítl však platbu s odůvodněním, že pokud jsou obrázky pravé, neměly by být posvrněny penězi. Gardner a Conan Doyle si zajistili druhý názor, vyhledali odborníky z fotografické společnosti Kodak. Snímky byly zkoumány několika techniky této společnosti a ačkoliv technici souhlasili s výrokem Snellinga, že obrázky nenesou žádnou stopu po manipulaci, závěrem bylo, že to není možné považovat za definitivní důkaz, že se jedná o autentické fotografie víl. Kodak odmítl vydat certifikát o autenticitě snímku. Gardner se domníval, že technici Kodaku neskoumali fotografie zcela objektivně a všiml si, že jeden z nich prohlásil. Jelikož to nemohou být víly, musí být fotografie nějak zmanipulovány. Snímky byly také zkoumány společností Ilford Photo, která jednoznačně prohlásila, že je tam nějaká stopa po manipulaci. Gardner a Conan Doyle zřejmě v optimistickém naladění interpretovali výsledky tří posuzovatelů v tom smyslu, že dva svědčí ve prospěch autenticity snímku a jeden posudek je proti. Conan Doyle fotografie ukázal také fyzikovi a průkopnickému badateli v oblasti parapsychologie Siru Oliveru Longeovi, který se domníval, že se jedná o podvrh. Tvrdil, že se skupina tanečnic převlekla za víly. Conan Doyle nadšeně pořádal a organizoval přednáškové turné po Austrálii a v červenci 1920 vyslal Gardnera, aby se setkal s rodinou Wrightových. Franci v té době žila s rodiči v Scarborough v severním Yorkshire. Elsiein otec řekl Gardnerovi, že si byl velmi jistý, že fotografie jsou podvrhy a zatímco dívky byly pryč, prohledal jejich ložnici a okolí potoka a pátral po zbytcích obrázků nebo výřezů, ale nenašel nic usvědčujícího. Gardner věřil, že rodina Wrightových je počestná a seriózní. Avšak, aby získal důkaz o pravosti snímků, nadevší pochybnost, vrátil se do Cottingley na konci července se dvěma deskovými fotoaparáty Cameo od firmy Kodak a 24 tajně označenými fotografickými deskami. Francis byla pozvána na prázdniny do rodiny Wrightových během letních školních prázdnin, aby mohli spolu s Elsie pořídit další obrázky víl. Gardner popsal své zážitky v případu ve své knize Víly, kniha o skutečných vílách z roku 1945 takto.
Opět jsem odešel do Cottingley, přičemž jsem sebou vzal dva fotoaparáty a desky z Londýna. Setkal jsem se s rodinou a vysvětlil oběma dívkám jednoduché zacházení s kamerami, přičemž jsem každé daroval jednu. Kamery byly založené a moje poslední rada byla, že do údolí je zapotřebí chodit jen za hezkých dnů. Doporučil jsem jen ta nejzákladnější a snadná opatření o osvětlení a vzdálenosti, protože jsem věděl, jak je důležité mít klid, svobodu a žádné břemeno zodpovědnosti. Do 19. srpna nebylo počasí vhodné pro fotografování, vzhledem k tomu, že Francis a Elsie trvali na tom, že se víly neukáží, pokud se ostatní dívají. Odešla Elsie na matka navštívit svou sestru a popít s ní čaj a děvčata zůstala sama. V její nepřítomnosti dívky pořídily několik fotografií, z nichž na dvou se podařilo zachytit víly. Na první Francis a víla ve skoku je zobrazená Francis z profilu spolu s okřídlenou vílou blízko nosu. Druhá fotografie, víla nabízí Elsie kytici zvonku, ukazuje vílu vznášející se na špičkách, jak nabízí Elsie květiny. O dva dny později dívky pořídili poslední obrázek s názvem Víly a jejich slunění. Fotografické desky byly zabaleny do bavlny a vráceny Gardnerovi do Londýna, který poslal extatický telegram Conanu Doyleovi do Melbourne. Conan Doyle odpověděl: Mé srdce bylo potěšeno, když jsem zde v daleké Austrálii obdržel váš dopis a tři nádherné fotografie, které potvrzují naše publikované výsledky. Když jsou přiznány naše víly, tak naleznou i jiné paranormální jevy ochotnější přijímání. Článek Conana Doyla z prosince roku 1920 ve vydání magazínu Strand obsahoval dvě tištěné fotografie z roku 1917 ve vyšším rozlišení a byl již několik dní od vydání vyprodán. Aby chránili anonymitu dívek, byly Francis a Elsie zmiňovány jako Alice a Iris a rodina Wrightových byla přejmenována na Carpentersovi. Nadšený spiritualista Conan Doyle doufal, že v případě, kdy fotografie přesvědčí veřejnost o existenci víl, pak bude snáze přijímat i jiné paranormální jevy. Svůj článek ukončil slovy: Uznání jejich existence bude znamenat otřesení materialistického světonázoru 20. století v jeho hlubokých, vyjetých kolejích v blátě, který bude muset přiznat kouzlo a tajemství života. Po tomto objevu pro svět již nebude tak obtížné připustit duchovní poselství podporované fyzikálními fakty, které tu byly již předtím. Gardner naposledy navštívil Cottingley v srpnu 1921. Opět sebou vzal fotoaparáty a desky pro Francis a Elsie a doprovázel je jasnovidec Geoffrey Hodson. I když ani jedna z dívek údajně neviděla žádné víly ani nepořídili žádné další fotografie, naopak on, Hodson, je víly, viděl všude a napsal ke svému pozorování rozsáhlé poznámky. Tou dobou byly už Elsie a Francis z celé záležitosti s vílami unavené. O několik let později se Elsie podívala na fotografii s ní a Francis, kterou pořídil Hodson a řekla: Podívej se, otrávené vílami. Obě, Elsie a Francis, později připustili, že si s Hodsonem hráli ze zlomyslnosti a že jej považovali za falešného. Veřejný zájem o víly z Cottingley v roce 1921 postupně odezněl. Elsie a Francis se časem vdali a žili mnoho let v zahraničí. V roce 1966 reportér z novin Daily Express vyhledal Elsie, která v té době pobývala v Anglii. V rozhovoru pořízeném v témže roce přiznala, že by víly mohly být výplodem její fantazie, ale nechala otevřenou možnost, že věřila, že se jí nějakým způsobem podařilo vyfotografovat vlastní myšlenky. O fotografie obou dívek se poté znovu začala zajímat média. Investigativní seriál televize BBC Nationwide vyšetřoval případ v roce 71. Avšak Elsie se držela svého příběhu. Říkala jsem si, že fotografie jsou výplodem naší fantazie a to je to, čeho jsem se držela. Elsie a Francis poskytli v srpnu 76 rozhovor novináři Austinu Mitchellovi ve vysílání televize Yorkshire Television. Pod tlakem se obě ženy zhodly, že racionální člověk víly nevidí, ale popřeli, že by fotografie vykonstruovali. V roce 78 kouzelník a vědecký skeptik James Randi a tým z výboru pro vědecké vyšetřování paranormálních jevů zkoumali fotografie pomocí procesu počítačových úprav.
Došli k závěru, že fotografie jsou podvrhy a že na nich jsou vidět jakési řetízky, které víly podpírají. Novinář Jeffrey Crowley, odborný redaktor magazínu British Journal of Photography, se pustil do velkého vědeckého bádání fotografií a dění kolem nich, které zveřejnil v letech 82 a 83 a řadí se k prvním významnějším poválečným analýzám aféry. Také on došel k závěru, že fotografie byly padělky. Teprve v roce 1983 se sestřenice přiznali, že šlo o padělek. Francis uvedla, že jí nikdy ani nenapadlo někoho podvádět. S Elzy se prý tehdy prostě jim bavili. Když se však do celé věci vložil tak vážený a slavný muž, jakým byl Sir Arthur Conan Doyle, bylo jim hloupé přiznat, že si vše vymysleli, protože ho nechtěli uvést do rozpaku. Elzy tenkrát okopírovala obrázky tančících víl z jedné dárkové knížky. Dívky obrázky vystříhaly a jehlicemi do klobouku je připevnili tak, aby se dali vyfotografovat. Starší ze sestřenic Elzy Wright tvrdila, že všech pět snímků je falešných. Francis Griffiths sice přiznala 4 padělky, ovšem o poslední fotografii stále prohlašovala, že ta jediná byla opravdu skutečná a že víly vážně existují. A proto se i dnes stále ještě vedou diskuze o pravosti snímků z Cottingley. Zahrada, kde dívky celý podvrh zrealizovaly, je veřejnosti nepřístupná, protože se jedná o soukromý pozemek. I tak však slavný příběh z Cottingley ovlivnil. Míří sem kvůli němu spoustu turistů a po vílách jsou zde pojmenovány třeba místní silnice. Francis zemřela v roce 1986 a Elzy v roce 1988. Zvětšeniny jejich fotografií víl spolu s několika dalšími předměty, včetně prvního vydání knihy Conana Doyla Příchod víl, byly v roce 1998 prodány na londýnské aukci za 21 620 liber. V tom samém roce prodal Geoffrey Crowley materiály týkající se víl z Cottingley Národnímu muzeu filmu, fotografie a televize v Bradfordu, kde jsou vystaveny. Sbírka zahrnovala tisky fotografií, 2 fotoaparáty používané dívkami, akvarely víl, které namalovala Elzy, a 9-stránkový dopis Elzy, ve kterém se přiznává k podvodu. Skleněné fotografické desky byly prodány za 6000 liber neznámému kupci v londýnské aukci konané v roce 2001. No a co vy? Věříte, že víly existují? Když člověk prochází pomechu, lesem, kde paprsky slunce pronikají mezi stromy, tak se občas takové představě neubrání, nemyslíte? Díky, že jste dokoukali až sem a já se budu těšit zase příště u dalšího videa. Nezapomeňte dát like, odběr, plácnout po zvonečku, aby vám neuteklo žádné další video a napište mi nějaký hezký komentář. A pokud byste mě chtěli ještě více podpořit, můžete mě třeba pozvat na kafe. Odkaz si naskenujte a nebo ho najdete dole pod videem. Taky se můžete stát členem mého kanálu, což by mě samozřejmě moc potěšilo. Až půjdete na procházku někam do přírody, tak se pozorně dívejte, zda nespatříte nějakou vílu. Dávejte na sebe pozor a mějte se krásně.